Takže dobrý den, vítáme vás u představení levelu 300. 300? Což je masakr jako blázen. Teďkon jsem četl nějaký dopis čtenáře, který nám přišel někdy minulý týden, kde psal, že si vlastně kupoval level od čísla 5 až do nějakého roku 2010 nebo nějak takhle, pak přestal. A že teď ho jako napadlo, že by se mohl podívat, jako co jako je novýho s levelem, jak to vypadá, a zjistil, ježišmarja, on ještě vychází a 300 číslo prostě, jo, bude teďkon. Takže potom, že si ho koupil a že byl spokojený, což jo, jsme samozřejmě rádi. Takže doufáme, že vás bude takovýhle co nejvíc. 300 číslo, velký jubileum, i když my jsme těch jubilejí zažili poměrně dost, takže jsme měli trošku delší debatu o tom, vlastně, jak to číslo koncipovat a jak, kam to celý nasměrovat. Nakonec jsme se teda rozhodli, že uděláme takovou, jako, jak bych to, aby to neznělo moc, jako, takovou poctu jako levelu a zároveň český herní scéně. Je to takový level česká edice. Jo, taková česká edice levelu. Na obálku jsme se rozhodli, že uděláme takovou poctu vlastně prvnímu dílu, prvnímu číslu levelu. Je to hrozně vtipný z toho důvodu, že vlastně my jsme hrozně dlouho nevěděli, co to je vlastně za obrázek. Jestli jste někdo viděli level číslo 1, tak je na něm tohleto stvoření, akorát je vlastně opačně. A je takový do modra laděný a my jsme dlouho hledali vlastně, z jaký hry to je, zjistili jsme, že to z žádný hry není, že je to ve skutečnosti taková předělaná fotografie normální. Ani vůbec jako nechápu, co ty kluky tenkrát vedlo k tomu, že tam dali zrovna tenhle ten obrázek, protože ono, když se podíváš, tak celý ten první ročník je takovýhle, jo? Že vlastně tam třeba nějaký zimní čísla, tam je stromeček jako zasněžený a takhle, vůbec nevím, z čeho to jako vznikalo. Každopádně jsme se rozhodli, že to jako trošku připomeneme a udělali jsme teda obálku s tímhletím artworkem. Ale důležité je, co je teda vevnitř, a to uvede Petr, protože se to vlastně týká teda českých her. Týká se to českých her, respektive takhle. Jsou tam samozřejmě rubriky, které jsou víceméně klasických, ale je jich docela málo. Hlavně radar, potom samozřejmě... Radar a recenze jsou v podstatě... Radar, recenze, jako reaktor... Ale zbytek toho časáku, když říkáme česká edice, tak to znamená, že je zaměřený na českou herní scénu, na to, jak česká herní scéna interagovala s levelem. K tomu se ještě dostaneme, to je článek, který psal Martin. Je tam zachycený mimo jiné i to, jak česká média, a nejenom ta herní, ale i mass média, řekněme televize a mainstream časáky, v průběhu času referovali o hrách jako takových. Samozřejmě tam najdete retro články, respektive makingovka, které jsou striktně o zajímavých českých hrách. Dostaneme se k tomu taky. Asi nejnabušenější tady z tohohle pohledu, jsou témata. Samozřejmě není to celý historický nebo pohled od začátku až do dnešní doby. Je tam i profilovka na půl rozhovor, na půl profil Madfinger Games, což je velmi úspěšné české studio z Brna. Takže není to celý retro, jo, to zase ne, ale je to zaměřené. Ale je to dost retro. Je tam poměrně dost retro. Je tam hodně retro, ale... Ale na druhou stranu, kdy jindy si jako vzpomínat, než zrovna, když je 300 číslo. Ještě předtím, než začneme úplně s tím povídáním o tom, co bude v novém levelu, tak bych se na chviličku zastavil u úvodníku, kde jsme vlastně, kde vás ujišťujeme, že level bude pokračovat dál. Přestože jsme měli debaty kolem toho, vlastně, jak vlastně s tou tvorbou toho časopisu budeme dál pokračovat. Takže level bude pokračovat dál, chystáme změny od čísla 301, které se budou týkat recenzí, které se budou týkat vlastně trošku koncepce toho časopisu. To všechno uvidíte v únoru, až level vyjde. A chystáme i něco jako elektronický placený web, nebo já nevím, jak to říct, prostě sekci, která bude na Games.cz a která bude vlastně nabízet články z levelu, buď za nějaký předplatný, anebo jako jednorázově. Takže vlastně tohle to všechno vás čeká příští rok, ale pojďme teda k tomu levelu. Jak říkal Petr, je to o českých hrách a o české scéně. Přemýšleli jsme, kdo by to nejlíp symbolizoval, co se týče rozhovoru.
Nakonec ta volba byla poměrně jako jasná a rychlá a udělali jsme po dlouhé, dlouhé době rozhovor s Frantou Fukou, s legendárním českým vývojářem. Členem síně slávy. Členem síně slávy českých her. A musím říct, že ten rozhovor je super, protože je, jako, je fakt hodně zábavný z toho pohledu, že vlastně se nevěnuje ani tak tolik tomu, jaký hry dělal Franta v minulosti, ale jaký dělal v celkem nedávné minulosti, jaký hry by rád udělal do budoucna a co si vlastně myslí o herní scéně teďko, na co ho zajímá a co ho nezajímá. A pokud někdo sleduje, co Franta píše, jak píše a tak dál, tak ví, že má trošku specifický, řekněme, takový hodně upřímný pohled na spoustu věcí, což je jeden z těch aspektů, který ten rozhovor dělá čtivej a vtipnej v skutečnosti. Já ještě, než se teda dostanem k tomu, tady k tomu Behematovi tvýmu, tak máme tady takovou jako haha dvou stranu, kde jsou fotky našeho, snad můžu říct, fanouška Radara z železní koule, který se fotí s levelem v řadě. On jako fotí level před něčím. Level před něčím a jsou to většinou exotické destinace a nebo... Jako třeba Brno. Jako třeba Brno. Přesně tak. Případně jako v dost krkolomných polohách, takže jako za ty fotky děkujem, aby nám tím vlastně nějak promo. Takže jsme tam tomu věnovali dvou stranu, samozřejmě tam Reaktor s článkama od Dana Vávry, Lukáše Macury, Michala Rybky a Vládi Geršla. Je tam teda tenhle ten článek, který Petr nalistoval, který se jmenuje Level versus české hry. A je to vlastně taková retrospektiva toho, jak během posledních 25 let, je to my ještě navíc v lednu level oslaví 25 let, jak v průběhu těch 25 let jsme psali o českých hrách. Trošku jsem se ponořil do archivu svého bohatého doma a zároveň jsem hledal někde online. Musím říct, že jsem zcela bez nějakého zapírání použil jsem nějaký skeny časopisů, který jsem našel někde na Uložto. Logicky. Ale jako je to, má to 12 stránek, je to dlouhatánský článek, který vám, ve kterém upozorňujeme na zajímavý recenze českých her, trošku je pokomentujeme z dnešního pohledu, napíšeme něco málo i o těch hrách jako takovejch a o tom vlastně, co máte tam nějakou ukázku textu, což je mimochodem taky není vůbec marný si porovnat, jak, nebo podívat se na to, jak někteří autoři tenkrát psali, protože některé ty spojení jsou opravdu neskuteční, ale nechali jsme je v původním znění, vůbec jsme je neupravovali. A takže vlastně vy si můžete zapomínat jak na ty starý, nebo starý i novější český hry, tak na to, jak vlastně o nich Level psal a jak se vlastně je tam, jsou tam nějaký zákulisní historky o tom, co třeba následovalo po vydání té dané recenze, jaký následovaly reakce od herních firem a tak podobně. Takže plus jsou tam, což je taky zajímavý, jsou tam ukázky, obrázky konkrétních článků, ze kterých si můžete udělat obrázek o tom, jak se měnil třeba i design časáku v průběhu. Takže jsme to jako tak nějak spojili všechno dohromady. Nakonec, i přesto, že to dalo hodně přemýšlení a hodně práce, tak se nakonec myslím, že se to docela povedlo. A že vám to dá vlastně takovou faktu retrospektivu ze vším všudy. Konkrétně pro lidi, kteří level čtou fakt jako strašně dlouho, a možná už zapomněli, jak přesně, jak se psalo před, já nevím, 20 lety. A jaký recenze se tam psali, to bude hodně zajímavý, což je třeba i můj případ. No, projedeme teď vlastně ty témata, které se týkají těch českých her, jo. Potom se vrátíme k recenzím. Honza Oledník napsal článek, který má podtitul Co definuje české hry? A podle mě je to taky super text, který je plný postřehů toho, co byste vlastně řekli, když si řeknete, že je to česká hra, jak vlastně podle Honzova názoru přistupují český vývojáři k vývoji her a k tomu, jaký hry budou vlastně dělat. Je to samozřejmě hodně názorový, není to ani tak jakoby o tom, že by to byly čistě fakta, jo? Není tady jako žádný výpis všech her a nějaký rozdělení podle nějakých kategorií. Je to opravdu takový pohled na to, jak to prostě působí na člověka, který se ve hrách pohybuje. I když není to úplná dojmologie, protože z těch příkladů, který tam Honza uvádí, přeci jenom se dá vydedukovat docela logicky, v čem ty nejúspěšnější české hry se lišily. Já vám to nebudu spoilovat samozřejmě, ale myslím si, že došel ke konci, nad kterým třeba se s ním zhodnu úplně v pohodě a spousta lidí taky.
Další téma, který se vlastně tomuhle tomu nad tématu nějak vztahuje, se jmenuje Od Invexu k Johnu Romerovi a pod tím trošku kryptickým názvem se skrývá článek Pavla Skotáka, který už teda chystal asi půl roku, tuším, nebo možná ještě díl, který se týká historie setkávání hráčů u nás, jinými slovy herních eventů, nebo já nevím, jak to... Výstav. Protože oni to nejsou jenom výstavy, takže vlastně tam shrnuje, jaký jsou a byly u nás vývojářské konference, jaký byly hráčské výstavy, nezapomíná ani na slavnou Excalibur Show, což byla první herní výstava, na které já jsem byl v roce 94. Nad ní byl vlastně oznámený level, takže vlastně se tím dostáváme úplně k těm úplně největším začátkům, kdy ještě vlastně ten level ani neexistoval, ale už se tam mluvilo o tom, že vlastně nějaký nový časopis bude. To bylo někdy koncem roku, já si to pamatuju jako moc dobře, no, protože to bylo v paláci u Hibernů, kde vlastně celé to prostranství před tou budovou zaplnili ty puberťáci prostě to zhruba v tom mým věku. A ve chvíli, kdy oni to otevřeli někdy ráno, někdy v 9 nebo v 10, tak se začali všichni hrnout dovnitř. A já jediný, co si z toho pamatuju, je, že jsem vlastně stál a přitom jsem šel, jakože jsem nemusel hýbat nohama, ale ten dav mě jako táhnul dovnitř. A vevnitř byla mimo jiné na velkém projektoru představená hra Alien vs. Predator na Atari Jaguar, kterou tenkrát myslím, že to jako byla ne jako premiéra, ta konzole byla relativně jako čerstvá. Ukazovali tam tu VR helmu, takovou tu VFX, nebo jak se jmenovala, VFX 1. A byla tam spousta redaktorů z Excalibru a samozřejmě i z Levelu a takhle. A my jako děti malí jsme tam na ně čuměli a prostě byli jsme z toho celý hotoví. Z tohohle se potom vlastně vyvinul Invex. Píšeme tady o tomhle v tom článku taky, o tom, jak to vypadalo na Invexu, co se tam vlastně dělo taky za šílenosti. A postupně se dostáváme přes Game Developer Session, přes 4Games a Game Access, až třeba k takovým i malým festivalům, jako je GamerPie. Takže vlastně je to tam opravdu teda popsaný, dá se říct, všechno. Ale další článek o českých hrách. Ten o českých hrách, ale tentokrát to není success story, je to článek o hrách, o kterých se třeba dlouhou dobu hodně psalo ve všech levelech a skórech a skóratech a na webech a všichni od nich očekávali strašně velký projekt a nakonec to vůbec nevyšly, anebo to byly totální propadáky. Článek od Ondry Šváry. Zajímavý pohled, možná si některý z těch her budete pamatovat, protože jste viděli úplně úžasné obrázky. Samozřejmě se tam hovoří i o projektech, který v reálu nikdy neexistovaly a pouze byly oznámený, ale všichni na ně strašně čekali, takže další dobrá sonda do historie vývoje českého herního průmyslu. To, co už jsi zmiňoval, článek čtyřstránkový o Madfinger Games, je to taková reportáž, Honza Horčík navštívil Madfinger Games přímo u nich ve studiu. Je to čistě ze současnosti a čistě o tom, jak vlastně je dneska těžký dělat konkurenceschopný mobilní hry, zvlášť v takovémhle úplně nejvíc konkurenčním prostředí, který si zrovna Madfinger, na který se Madfinger specializuje, a to jsou FPSka. Takže vlastně tam je to trošku technický, ale ne moc. Zjistíte tam, že vlastně dělání takovýhle mobilních her je poměrně velká věda a v čem to mají vlastně vývojáři toho typu jako Madfinger, to mají tak těžký. Oni teď mají chystají novou hru, spuštění nové hry, takže je to s informacemi, které jsou úplně aktuální. Jo, přesně tak. A pak zase zpátky k nějakému historickému vývoji. Je to článek, který jsem zmiňoval o tom, jak se vyvíjel způsob informování o českých hrách v masmédiích. To bylo od Ondřeje Kocha. Je to hezký pohled, samozřejmě musí tam být zmínka o kultuře kryptů od Radovana Volba. Bohužel, jako já bych to tam nejradši neměl, ale ono to jako nejde. Ale je tam správně napsaný, že vlastně to nebyl článek o hrách, ale o herních časopisech. Jo.
to byl důvod, proč prostě na to všichni takhle naskákali, jak osy na med, a nebylo to ani tak o tom, že by kritizoval, že české hry jsou blbý, nebo že hry obecně hry jsou blbý. Takových článků je tam jiných a výstupů v televizi je tam poměrně hodně a je tam i samozřejmě reflexe toho, jak to vypadá dneska a že jako posledních třeba 10 let je to výrazně, výrazně lepší, než to bylo v minulosti. Hodně se to posunulo. Jsou tam zajímavé detaily, které se týkají i herních pořadů, ať už televizi nebo no, hlavně v televizi, Gamepage, Replay, všichni ostatní. Hlavně jsme tam měli, teda já jsem v podkladech, jsem tam dával svoji fotku z pořadu Sama doma, ale jo, bohužel neprošla přes naše grafiky, nevím proč. Kurník, že jsem se nepodíval do té složky, tyjo. Takže, ale škoda, to je jedno. Škoda. Ale, a poslední, tuším, nebo není to poslední, ale je to poslední téma, který se týká vlastně tohohle toho českého nadtématu, a to je, to vlastně napsala Tereza Krubová a vychází to z knížky Jardy Švelcha o hraní za železnou oponou a vlastně o hrách o české scéně, která vznikla před rokem 89. Letos bylo 30 let od revoluce, takže vlastně jsme si to mohli, nebo je to podle mě dobrá příležitost, jak si tohle to připomenu. Je to takový dobrý teaser, než někdy snad vyjde česká verze té knížky, ještě nevyšlo. Myslím, že příští rok. Příští rok. No a pak je tady samozřejmě dílna, pak je tady Making of Nibiru, což nevím, kolik lidí tuhle tu hru zná. Je to česká adventura, vlastně takovej, která je od tvůrců posla smrti, jedný z nejlepších českých adventur. Tohle byl takový následovník v uvozovkách, ne pokračování, ale následovník. Který teda navazoval na... Na posla bohů původního. Původního posla bohů z 90. Že? A ta hra má docela zajímavý příběh toho vývoje. Vývoje, rozhodně. A Pavel mluvil se Zdeňkem Houbem, což byl scenárista a autor hudby na té hře. Takže vlastně je to, jsou tam informace, které podle mě asi nikde jinde nenajdete. V Retronautu Honza Olejník si zahrál Fish Fillets, jsme vybrali jako takovou příkladovou hru českou, kterou bychom si mohli zahrát a která vlastně jako nezestárla a je k dispozici zadarmo na stránkách, teď nevím, jestli tvůrců nebo vlastně na nějakém webu je k dispozici. Na Fish Fillets.com, jasně. Na nějakém webu a dvojka taky teda. Jo. No, na Fish Fillets.com a dvojka je na Steamu. Ale tam v nějaká verze zadáčo taky. Jo. No, jo. Každopádně Fish Fillets, dobrá vzpomínka, a potom retro saga, která se týká Army. Takže to si myslím, že je jako asi k tomuhle tomu velkému tématu, který se tímhletím levelem zaobírá všechno. Jsou tam asi další dvě nebo tři další témata, mimo jiné třeba o nezamýšlených omylech, který definovali herní design. Jo. O hrách, vlastně o vlastnostech, které se do těch her dostaly skoro omylem, ale ukázalo se, že to je vlastně super, takový to, jako, že to není bug, ale feature, tak vlastně o takovýhle příbězích. A je tam tuším ještě, jo, a téma vlastně o Blizzardu a o aktuálních problémech v Číně a s nějakou tou cenzurou a pro gamingem a tak podobně. No, vztah takže prostě pro gamingu. Nedávno se přehnala taková situace, kdy prostě zabanovali nějakého hráče a strašně se toho chytla média a komunita. A dokonce proběhla i masová kampaň, posílali nám i do Bohemky, jako přihlašte se, že podporujete svobodu vyjadřování ve hrách, anebo na týdle stránce prostě budete označení jako ty, co to nepodporují, tak jsem jim řekl, no tak na to zapomeňte. Každopádně jsou tam i další články z recenzí, kde nechybí ani písnička verze Red Dead, vypích Star Wars Fallen Order, protože psal Jirka Pavlovský, takže to bude hezké počtení. A ještě než se dostaneme teda k tomu zbytku, po dlouhé době jsme vrátili dopisy čtenářů, což neznamená, že je tam necháme na pořád, ale když jsme 298 nebo 299. 298 jsme dávali takovou výzvu. Výzvu, abyste nám psali, co vás na levelu zajímá, baví, proč ho kupujete nebo nekupujete, co byste udělali líp. A přišlo nám docela hodně volasů ve skutečnosti. Když to Petr připravoval, tuším, že říkal, že by to vystačilo jako dost bez problému na nějakých třeba 20 stránek v tom přesáku. 80 tisíc znaků, no. Takže to tak bylo. Takže vlastně vybrali jsme z toho takový, který nám připadali nejzajímavější, a to samozřejmě neznamená, že těch ostatních si nějak nevážíme. A je to vlastně takovej,
průřez toho, co vlastně si o levelu dneska myslíte, a musím říct, že... Docela hezký průřez. Že ty ohlasy mě fakt jako překvapily a byl jsem rád, jako, že to vlastně... No. Že pro vás level jako něco znamená. Já to řeknu na rovinu, protože to bylo v době, kdy jsme fakt řešili, jestli 300 a šluz, anebo budeme nějakým způsobem pokračovat, a pro mě třeba tohle, ty ohlasy, které přišly, byl... Ne, že bych jako úplně váhal, já jsem spíš byl pro pokračovat, ale byl to jeden z těch důvodů, který mě v tom ještě podpořili. Tak a co ještě probereme? Vlastně takhle, víceméně jsme to projeli, jsou tady i další články, které jsme nezmínili, není to tak, že by byly horší nebo tak, ale není tady tolik prostoru a nechceme, aby tohleto video se táhlo jako nějakou delší dobu. Za mě třeba v rubrice Snílci článek o Guido Henkelovi, což je člověk, který je zvyčkněný na obalu Planescape Torment, což jsem vůbec netušil. A hlavně měl prsty v podstatě v každém druhém zajímavém RPGčku, který vás napadne od 90. let. Jestli si pamatujete Realms of Arcania, alias, jak to bylo, Das nebo Der, Das Schwarze Auge, jo. Tak to je vlastně jeho dílo a tenhle ten člověk je vlastně z hlediska RPG žánru opravdu hodně důležitý. Je to legenda. Je to legenda. Takže to je všechno. To je všechno. Na příští level. Tentokrát jsme si teda vzpomněli. Ještě jo, jasně, ještě. Tentokrát jsme si vzpomněli na kalendář dřív než v lednu nebo v únoru. Takže kalendář z jedné strany je Daisy Livonia a z druhé strany... Ten se mi teda líbí hodně. Moc hezký Ori. Takže máte tam kalendář na příští rok. Pokud jste předplatitelé, nebo pokud level kupujete v ERC nebo v Brlohu, tak tenhle ten plakát dostanete zadarmo. A příště se budeme těšit až v únoru. 21. února 2020 vyjde level 301, ve kterém teda bude spousta změn. A těšte se na to. Jo, super. Tak díky. Jo, v únoru. Čau. Naschle.